Zapadnutý jazyk jako téma tohoto krátkého videa. Proč? Protože jsem po delší době viděl znovu obrázky, jak se ve vzdušném souboji srazili dva fotbalisti a jeden z nich zůstal ležet nehybně na trávníku a první, co dělali jeho kamarádi, bylo, že ho přetočili na bok a strkali mu prsty do pusy a chtěli vytáhnout jazyk. No, když si vzpomenu na případ dánského fotbalisty Eriksena, kterému se na hřišti zastavilo srdce, tedy načež i dýchání, a zrovna tak skolaboval a upadl do bezvědomí, tak vlastně postup těch spoluhráčů byl stejný. Přetočení na bok a snažili se vytáhnout jazyk z pusy. To znamená, není to náhoda a ve společnosti je to evidentně zažité, že bychom měli vytahovat jazyk. Ale možná ukážu ještě obrázek Martina Škrtila, který dostal velkou ránu míčem do obličeje, zůstal ležet na zemi a to, co dělali jeho spoluhráči, bylo znovu to samé. Chtěli mu vytáhnout jazyk z pusy ven, ale on vlastně v bezvědomí vůbec nebyl a ten jeho výraz je takový, myslím, hezky zapamatovatelný, aby jsme to vlastně nedělali, aby jsme neopakovali stále stejné chyby. Takže jak správně postupovat, pokud tam člověk bude takhle na trávníku ležet? No, musíme se k němu nejprve zohnout a zjistit, jestli skutečně v bezvědomí je, jestli není jenom otřesený, jako byl případ Martina Škrtila. To znamená shohnout se k němu a říct: halo Martine, halo Jirko, slyšíš mě? Chytnout ho za ramena, lehce s ním zatřást a znovu zjistit, jestli reaguje nebo ne. Pokud ne, tak s největší pravděpodobností v bezvědomí bude a v tu chvíli my musíme postupovat tak, že ho přetočíme na záda, jednu ruku dáme na čelo a druhou rukou chytneme dolní čelist pod bradou a zakloníme hlavu. Tím zprůchodníme dýchací cesty a je to vždycky první krok, který bychom měli udělat. Samozřejmě první krok, pokud tam nehrozí nějaké nebezpečí, pokud jsme u nějaké dopravní nehody na dálnici nebo kdekoliv jinde, tak myslete na to, že prvním krokem je samozřejmě zajistit tam nejprve bezpečné místo, aby náhodou ještě auto nesrazilo vás a ta situace se tam neskomplikovala. Stejně tak, pokud by člověk masivně krvácel, tak nejdřív vždycky zastavíme masivní krvácení, protože pokud bychom někomu pomáhali a na druhé straně by masivně krvácel, tak to nemusí dopadnout úplně dobře. To znamená, vraťme se k té situaci na hřišti, že tam někdo leží bezvědomí, nereaguje, to znamená, položíme ho na záda a zakloníme hlavu. Zprůchodníme tím dýchací cesty, které mohou být a nemusí ucpané, protože při stavu bezvědomí skutečně dochází ke snížení svalového napětí a tedy tím i svalu jazyka, který se svým kořenem může navalit do oblasti hltanu a zneprůchodnit dýchací cesty, ale není to pravidlem a mnoho lidí může být a je v bezvědomí a přitom normálně dýchají. Ale aby ten postup podle nějakého řádu běžel, tak tím prvním krokem je zprůchodní dýchací cesty záklonem hlavy. A teď pozorujeme, jestli tedy člověk začne dýchat, to znamená, jestli se mu zvedá hrudník, jestli slyšíme, že dýchá, nebo jestli cítíme proud vydechovaného vzduchu na dlani. Pokud ano, držíme takhle tu hlavu dál a počkáme na příjezd zdravotníků. Pokud ne, tak začínáme resuscitovat a opět, pokud jsme někde sami, tak samozřejmě v tuhle chvíli voláme linku 155 a nahlásíme zhruba, kdo to je, kde jsme a jestli ten člověk dýchá nebo nedýchá, protože právě na to se nás operátorka jako první bude ptát. To znamená zprůchodní dýchací cesty tímto způsobem a nestrkat prsty do pusy, protože nás takový člověk může z ničeho nic pokousat, když stiskne čelisti nekontrolovaně, a nebo samozřejmě, když se začne probouzet a zjistí, že má prsty v krku, tak ještě můžeme vyvolat dávicí reflex a zase tu situaci zkomplikujeme. O tom, že to není úplně hygienické, se bavit nemusíme, ale postupujte tak, aby to bylo správně. Je to takový hezký motto první pomoci, vědět a umět. Když budete vědět, co máte dělat, budete i umět správně postupovat. Když ne, budete vlastně postupovat tak, jak se to nedělá. A úkolem první pomoci je začít tu situaci otáčet směrem k lepšímu a postupovat správně. Tak přeju, ať se vám to vyhne a ať to nikdy řešit nemusíte, ale pokud to nastane, tak ať víte, co máte dělat, že musíte myslet na to, že s tím člověkem musíte manipulovat opatrně, protože kdyby už při tom pádu si poranil krční páteř a vy ho začnete přetáčet na bok, začnete tam s ním takhle vlastně pohybovat ze strany na stranu, tak ještě můžete zkomplikovat to poranění krční páteře, takže opatrně na záda, přidržet čelo a zaklonit celou hlavu a sledovat, jestli člověk dýchá. Tak jo, děkuju a mějte se fajn.